Krásný den. Dneska vás vítám z mého nového bytu. Omlouvám se, pokud asi po dobu téměř celého videa tady uslyšíte zvuky vrtání a bouchání. Ale všichni se začínají stěhovat, takže asi je to pochopitelné, že prostě tady ty zvuky tady budou. Ale já jsem se rozhodla, že prostě vám tenhle byt chci ukázat. Omlouvám se, protože tady je strašná ozvěna. Že vám tenhle byt chci ukázat, dokud je vlastně takhle, dejme tomu, nezabydlený a bez nábytku, protože se hodně píšete o to, abych vám dokumentovala vlastně to vybavování interiéru tohohle bytu, že vás to hrozně zajímá, že vás to baví. Tak jsem vám chtěla ukázat vlastně, jak to tady vypadá teď, jaká je aktuální situace a podělit se možná s váma i taky trochu o tu radost z toho, že jsem si koupila svůj vlastní byt, v kterém budu bydlet. A mám z toho neskutečnou radost, protože tohle je prostě můj byt snů. I když je pravda, že jsem vlastně točila podobný video, když jsem se stěhovala vlastně do Maríny, do mého současného bytu, tak to je taky krásný byt, ale tam jsem jenom v podnájmu, takže tady to bude konečně moje a zařídím se ho krásně podle sebe. Prostě začínáme od nuly, není tady téměř vůbec nic, kromě teda koupelen, ty jsou tak nějak jako, ale ty, no to vám řeknu všecko. Takže jdeme se teda podívat, jak to tady vypadá, projdeme si všechny místnosti, řeknu vám, co kde bude, ukážu vám možná i nějaký vizualizace toho, jaký jsme vlastně udělali ty vizualizace s architektkou, jak by to asi mělo vypadat, čeho se tak nějak budeme držet. A uvidíme, jestli to takhle dopadne podle těch vizualizací hezky, jestli to... Ale jo, já si myslím, že jo. Tak jdeme na to. Tak, chvíle ticha, to jsem ráda. Každopádně takhle tady máme z rohu pohled na obývací část společně s kuchyní, která vlastně bude v tomhle tom rohu. Takhle tady bude kuchyň společně takhle vlastně s takovým stolečkem, tak teď mi někdo píše, společně vlastně s takovým barovým stolečkem. Takže vám tady zazdám nějakou tu vizualizaci, jak to bude zhruba vypadat. Odsud ten pohled, kde bude ta kuchyň, tady bude jídelní stůl. Přemýšlím teda, tady je opravdu hodně místa, tahle ta místnost, já nevím, jestli má nějakých 40 metrů čtverečních, jenom tahle ta místnost, ta je opravdu obrovská, je nádherně prostorná, jak můžete vidět, a hlavně i krásně prosvětlená, protože tady mám tohleto krásně obrovský francouzský okno, nebo spíš okna. Takže tady máme zase pohled z druhého rohu, vlastně když jdu takhle do toho rohu, kde je kuchyň. Tak, a tady vlastně bude ta obývací část, kdy tady vlastně budu mít televizi, nějaký televizní stolek a s nějakou sedací soupravu, křesílka. Takže to bude vlastně tady v té oblasti v tom rohu. A tady jsem si říkala, nebo tady mi vlastně architektka navrhla, že tady by mohla být taková hezká knihovna společně s takovým obrazem v centru, což se mi moc líbilo. A já vlastně v minulém bytě jsem vůbec, nebo v tom aktuálním bytě, co teď bydlím, tak jsem vůbec neměla místo na žádný takovýhle knížky, nebo celkově prostě na nějaký třeba se tam vystavím nějaký dekorace, tak to si myslím, že bude krásná tato část a budu si tam konečně moc dát nějaké své knížky. Ještě jste se mě někdo ptal, když jsem vlastně to natáčela na Instagram, co je to tady nahoře, jestli to je nějaký topení, tak to je prosím vás chlazení. Je tady vlastně zabudovaná, dejme tomu klimatizace nebo chlazení a je to zabudovaný vlastně ve všech částech pokojů. Takže mám tady chlazení a vytápění je řešený pomocí vytápění podlahového, takže to si myslím, že bude taky bezvadný, na to se moc těším, protože to mám v současném bytě jenom v koupelně a je to úplně bezvadný. Jinak hodně jste se mě i ptali na tu podlahu, co to je vlastně za podlahu. Já jsem měla možnost ve standardu si vybrat nějaký zhruba ze 4 možností. Byla tam nějaký takový hodně tmavý dřevo, potom úplně světle bílý. A tohleto, aha, tak možná to byly 3 možnosti, nebo teď si úplně nepamatuju. A já jsem vám to i dávala na Instagram, ať mi pomůžete vybrat. Protože jsem nevěděla, jestli teda chci jít do bílého dřeva, nebo chci nechat tohle, anebo chci to tmavý, protože to taky vypadalo luxusně. Ale vzhledem k tomu, že budu mít asi světlejší nábytek, chci prosvětlený byt, tak jsem se rozhodla, že vlastně nechám tady tu světlou podlahu.
A myslím si, že jsem nakonec udělala celkem dobře. I když teda dřevo moc nemusím a celkově vlastně ten interiér bude ve stylu, nazýváme to glam, modern glam asi, tak tam dřevo nikdo teda nebude, ale bude jenom na té podlaze, kde si myslím, že to vypadá hezké a luxusně. A docela se mi i chválili. Jo, tady je jediná odkladací část. Každopádně, pokud by vás zajímalo, hodně jste se mě i na to ptali, tak je to tohleto. Tadle ta podlaha, takovýhle označení, pokud by vás to teda zajímalo. Tady jsou nějaký parkety, navíc jeli koš do ložnice, jsem parkety nedávala. Hned vám ukážu a řeknu proč. Tak, teď se přesouváme na další část, tady máme vlastně vchodové dveře, které teda budeme určitě asi nějak přetapetovávat, protože tady by měla být vlastně nějaká tapeta, jsme vymýšleli, a ty dveře teda nevypadají moc hezky, abych pravdu řekla, nebo mě se to aspoň nelíbí. Nechápu, proč je třeba neudělat aspoň bílý, ale nevadí, my je upravíme. A tady máme vlastně takovýhle centrální ovládání a tady tohle úplně miluju, protože to je obrovská takováhle. Můj byt je vlastně taková nudlička, dejme tomu, nebo nudlička. Velká nudle. Ono je to velký byt, na to, že to je 3KK, tak má asi nějakých, ježišmarja, 137 metrů čtverečních obytnou plochu. A takže si myslím, že to je veliký 3KK. A tady ta právě chodba, tak spojuje další pokoje, ale je opravdu hodně široká, jak můžete vidět. Takže my jsme se rozhodli, že vlastně tady na té části dáme skříně, protože ona je opravdu široká a budu tam mít právě nějakou část svého oblečení, hlavně samozřejmě třeba bundy, boty, takové ty svršky, které právě si rovnou budu moct dát takhle do těch skříní. Myslím si, že se sem bude vejít nějakých, teď se nejsem jistá, ukážu vám zase asi nějaký návrh, ale opravdu těch skříní se sem bude vejít hodně, takže tady budu mít nějakou část vlastně nějakých těch svršků, bund a tak. A tady by se měly vejít, jo, tady do toho výklenku, tak tam zase budou nějaký skříně. Možná tady bych dala asi prosklený a budu tam mít třeba kabelky vystavený. Tak uvidíme, jak to ještě vymyslíme. Tak, abych nevynechala, tak tady máme dvoje dveře, které nejsou teda až tak zajímavé, ale přesto vám je ukážu. Tady máme takovou technickou místnost, kde vlastně bude schovaná pračka s... Je tady světlo? Svítí to? Svítí to. Sice světla ještě nemáme, ale svítí žárovka, aspoň takhle. Tak tady bude vlastně pračka se sušičkou, jsem se rozhodla, potom nějaký samozřejmě koš na prádlo a prostě tato místnost bude úplně skvělá a strašně se těším, že ji konečně budu mít, protože v mým 2KK současným prostě mám pračku a koš na špinavý prádlo prostě v koupelně a je docela blbý, když vám přijde třeba nějaký hosti, nějaká návštěva a vy tam máte v koupelně koš se špinavým prádlem. Tak tady se strašně těším, že to bude krásně všecko zavřený. A mám z toho radost. Tak. Další dveře, jak říkám, není to úplně nic zajímavého, ale máme tady takovouhle toaletku. My teda budeme většinu vlastně těchto z těch, svítí to, budeme vlastně většinu těchto z těch koupelen a záchodů a tak budeme měnit, budeme předělávat, protože tyhle ty obklady už byly v základu a já bohužel už jsem ten byt kupovala v takovém stavu, že už jsem si nemohla tenhle ten standard vyměnit za nadstandard. Prostě už to bylo objednaný, takže už jsem bohužel nemohla s tím nic udělat. Každopádně my jsme si říkali, že bychom na to buď to dali nějakou stěrku, která by to udělala mnohem zajímavější, luxusnější, anebo nějakou tapetu hezkou. Což by tady na ten záchod zrovna šlo, protože ta tapeta, tý se trošičku bojím třeba u sprchy nebo u vany, aby se to neodlapovalo. Takže možná tady uděláme nějakou zajímavou tapetu, protože přeci jenom tady na té chodbě, třeba když budou nějaký hosty, tak půjdou na toaletu sem. Tak bude celkem zajímavý, když to bude nějaký jako hezký, ozvláštněný nějakou hezkou tapetu. Takže tak, tady máme krásný velký zrcadlo. Pokračujeme dále. Máme tu další dveře na chodbě a tam se ukrývá první koupelna. Tak to je asi, funguje nám tady světlo? A tak
nefunguje. Já jsem to teda tady byla s technikem včera, když jsem si byt přebírala a všecko to teda zkontrolovala a všecko by mělo fungovat, každopádně oni to tady ještě stejně budou lehce opravovat, tady jsou nějaké poznámky, co všechno je potřeba ještě trošičku opravit. Zase prostě není to vidět zrovna tady, ale ty obklady opravdu nevypadají hezky, nepůsobí hezky, takže tady zase to budeme řešit na stěnách nějakou stěrkou zajímavou, uvidíme, co vymyslíme. Plus jsme se teda rozhodli, že budeme měnit všechny tyhle ty chromové vlastně detaily, jak se tomu říká, baterie, dejme tomu, ale všechny, i třeba tady to tlačítko k tomu záchodu. Každopádně my všechny tyhle ty chromové věci budeme měnit za zlatý, protože prostě musí mít něco speciálního samozřejmě. No, takže samozřejmě to prostě ještě trošičku vytuním, aby to vypadalo podle mých představ. A teď se přesouváme do naprosto nejdůležitější části mého bytu, a to je šatna. Tady se bude nacházet moje šatna, bude to pokoj jenom pro moje oblečení, což je prostě sen každý ženský, si myslím, a já jsem mám obrovskou radost, že prostě tady na toto místo bude. Po celý této části tady budou skříně, budu mít takový prosklený, protože přeci jenom ta místnost není až tak veliká, netuším, jestli má nějakých 20 metrů čtverečních. Tak, aby jsme to úplně neuzavírali, tak budou mít skleněný ty dvířka od té šatny a bude to vlastně takhle po celé té části. V centru toho pokoje bude takový ostrůvek, což jsem si vždycky přála mít vlastně takhle šatnu s ostrůvkem, kde se budou ukrývat nějaké doplňky, pásky, prostě nějaké třeba spodní prádlo, uvidím prostě, jak se to všechno ještě zařídím. Každopádně tam budou prostě naskládané nějaké věci, bude takový velký jako centrální ostrůvek. S paní architektkou jsme se teda i tak domluvili, že to bude asi úplně nejlepší, že se tady udělám takový jako toaletní stolek a zrcadlo, a kde se budou líčit a tak, kde budou mít třeba i kosmetiku, a potom tady bude velké zrcadlo, kde vám budu točit třeba nějaké outfity nebo fotit se a tak, znáte to, prostě takový velký zrcadlo na celou postavu, takže tady budu mít takový jako svoje zákoutí, takže to bude taky fajn. Zase tamhle můžete vidět to ochlazování, protože si myslím, že sem bude trošičku jako svítit, bude tady teplo, bude to stejný jako v tom bytě, co jsem teď, kde mám taky tyhle ty velký okna, prostě v létě to teplo tady je. Takže si myslím, že mi tady bude hezky, když se to bude hezky ochlazovat. Jinak tady mám taky maličkou terasu, ale ten výhled jakoby nic moc, ale myslím si, že to vůbec nevadí, protože výhled mám na druhé straně. Ale myslím si, že stejně tady bude jako klídeček, protože tam dole je takový parčí a myslím si, že i teď je vidět, že prostě je klid. Takže si myslím, že to bude fajn. Jdeme do další místnosti, kde teda není podlaha. Jak jsem zmiňovala, tak tohle tu bude ložnice. A rozhodli jsme se, že nepoložíme sem podlahu, protože bych chtěla položit do ložnice koberec. Aby to mělo takovej ten cozy, jak to říct v češtině, prostě takový útulnej vibe. Pardon za tu angličtinu, ale hned mě napadají vždycky ty anglický slova než ty český dřív. Bude to mít prostě útulnou náladu. Jako když jste v hotelu, tak si všimněte, že tam většinou po celém pokoji máte koberce. Takže to bude prostě taky útulný, bude to ložnice, kde bude samozřejmě tady postel, nějaký noční stolky. Na druhé straně rozhodla jsem se po dlouhém přemýšlení a dumání, že budu tady mít prostě v ložnici televizi. Protože co je lepšího, než si pustit z postele třeba Netflix, že jo? Takže jsem se rozhodla, že tady bude televize, bude tady zase nějaký jako stolek, možná tady budu mít takový jako krbík. Jsem si říkala, že si dám asi zase nějaký jako větší zrcadlo na tuhletu stěnu. No a tady můžete vidět, že ještě vedou další dveře, kde vlastně původně tady, nebo takhle architekti a jakoby celkově ten návrh tady byl, že tady bude jako šatna. No, tak si představte, kolik se sem vejde asi skříní? Dvě? Maximálně tři? No, tak asi pro normální lidi v pohodě, tři skříně na šatník,
Pro mě bohužel ne, takže tady ještě přemýšlím, co vlastně z toho udělám. Zase tady ještě furt jako bude ten koberec, takže já jsem jako mám spoustu návrhů. Buď to tady nechám udělat nějakou menší šatnu, protože uvidíme třeba, když tady bude se mnou přítel, aby si sem dal třeba on svoje oblečení. Potom jsem ještě zvažovala, že by tady mohla být nějaká jako sauna, taková ta menší, jestli víte, co myslím, tak to by asi taky mohlo být fajn, nevím, jestli se to sem vejde, ale vypadá to, že by to možná mohlo jít. Ještě se na to poptám, takže to jsme si říkali, že by se mohla mít teda až nějakou sauničku, anebo prostě jako nějaký regál, nějaký jako uložný prostor, uvidíme, co vymyslíme. No a poslední kout, zákoutí mého bytu je druhá koupelna. Svítíme. Nesvítíme. Já možná jsem nezapla nějaký centrální vypínač, nevím, proč to teď nejde. Každopádně tady je vlastně taková koupelna, kterou budu využívat hlavně já, protože vede takhle z té mojí ložnice, takže ta bude hlavně jako moje, kde budu mít svoje věci. Mám tady sprchovej kout, samozřejmě toaleta a zrcadílko. To byla teda poslední místnost. Jsem ráda, že jsem vám to mohla všechno takhle ukázat, že jste se mohli takhle seznámit vlastně s mým bytem, co všechno tady bude, a těším se na to, až to tady začne konečně se trošičku zabydlovat, až tady začne být nějaký nábytek, abych tady mohla co nejdřív bydlet, protože přeci jenom teďkonc vlastně mám úplně zbytečně dva byty, ale ono to není úplně jako jednoduchý s zařizováním nového bytu, kde vlastně není vůbec nic, kde nemáte kuchyni, kde nemáte ložnici, nemáte vůbec nic. A přeci jenom budu si nechávat vyrábět ten nábytek na míru všechen, nebude to žádná IKEA, teda protože přeci jenom je to byt, který jsem si koupila, tak který chci mít kvalitní vybavení. I třeba postupem času, pokud bych to chtěla pronajímat nebo to celé prodat, tak prostě aby tady bylo kvalitní vybavení, protože si myslím, že tohle byt si to zaslouží. Jsem vám úplně zapomněla ukázat tu terasu, která se vám teda taky moc líbila, když jsem vám ji ukazovala na stories. Tak. Myslím si, že je krásná, prostorná. A výhled takhle máme na řeku. Tady vede taková jako promenádka. A víte, co je nejvtipnější? Že já vlastně tamhle na druhé straně jezdím touhle cestou domů. Protože já bydlím jenom kousíček, opravdu kousíček od toho bytu. Takže jsem se zas až tolik nevzdálila z původních vlastně Holešovic. Tak jsem tady teďkonc v Karlíně. A tuhle lokalitu plně miluju, protože miluju být blízko u řeky. Je tady celkově, dejme tomu, trošku jako příroda. Není tady jako výhled do žádných paneláků nebo někam. Je tady prostě výhled takhle krásně. A tady už nic stát nebude. A to prostě jsme dostali informace, že nic už tady se stavět před náma nebude. Takže to je fajn. Bude se to samozřejmě nějak jako rekonstruovat, bude tady nějaký parčík, nějaký jako zázemí. Bude to vypadat mnohem hezčeji. Teďkon se tady tuším dělá i ta lávka přes tu řeku, takže se to bude rekonstruovat celý. Tak jo, tak jsme se spolu prošli celý byt. Já se moc těším, jak to celý bude pokračovat, budu se snažit to s váma sdílet, abyste se i třeba vy inspirovali do vašich bytečků. A jsem strašně ráda, moc děkuju za krásný ohlas, že se radujete se mnou, že máte za mě radost, že mi to přejete, tak to mě prostě strašně těší, jste strašně úžasný a jsem jako plná emocí, plná pozitivních emocí, protože je to i pro mě velká změna. Já jsem si říkala, když jsem se vlastně stěhovala do bytu, v kterým bydlím teď, kde jsem jako v podnájmu, je to 2 kákáčko, asi nějakých 50 metrů čtverečních. Takže před těma zhruba 4 rokama, když jsem se tam stěhovala, možná 3, teď si nejsem jistá, jak už je to vlastně dlouho, tak jsem z toho byla nadšená, ale teď už jsem z toho bytu trošičku vyrostla, už je mi trošku malej, už jsem se prostě někam posunula a já jsem se teda říkala v tu dobu, když jsem se tam stěhovala, že do dalšího bytu 100% jako půjdu už jenom s nějakým chlapem, kdy si ho prostě jako koupíme, nebo kdy prostě budu mít nějakýho chlapa, který už byt bude mít. No a chlapy byly,
ale nikdo, s kým bych chtěla bydlet, nebo on se mnou. A tak jsem si řekla, že prostě nebudu čekat na toho správného chlapa a že se prostě ten byt koupím. Takže holky, je to skvělý pocit, kašlete na ty chlapy, jestli prostě chcete něco udělat, tak to udělejte. Nečekejte na toho správného chlapa, protože on možná potom přijde sám. Já se omlouvám, ale mě už se vybila baterka na foťáku, takže vám tady video chci dotočit, až aspoň ten konec takhle na telefon, tak se omlouvám, uvidíme, jaký bude rozdíl v té kvalitě. Takže jsem vám jenom chtěla říct, až prostě nečekáte, až budete mít chlapa, nebo že to prostě uděláte s chlapem, nespolehejte se prostě na ty chlapy a vezmete svůj osud do svých rukou a svoje sny si plňte prostě sami, protože ten pocit, že si to splníte vy sami, že to budete mít podle svých představ, je prostě krásný. Tak jo, tak budu se těšit zase u dalšího videa. Příští video asi bude spíš nějaké fashion video, protože přece jenom chvíli bude trvat, než se tady začne trošičku něco dít. Protože budeme objednávat teda kuchyň, která bude na míru dělaná, budu mít vlastně od italské značky. Potom s truhlářem budeme řešit nějaké jako šatní skříně, prostě všechno jako dřevěný, tady nějaké skřínky, postel a všechny takovéhle jako věcičky, které se dají vymyslet s truhlářem. Tak to budeme řešit přes něho, potom nějaké dodání kamenů, který jsem si objednala, taky z Itálie. A to bude vlastně na tu kuchyni, tak to bude krásný. A tady za tu televizi budu mít také krásný, taky nějaký onyx asi uvidíme. Tak jo, tak se vám zase ohlásím příště zbytečku. Doufám, že to ale nebude zase až tak dlouho, protože já doufám, že bych třeba do nějakých 3 měsíců mohla bydlet. Ale možná jsem jako hodně optimistická ohledně toho, protože to už jsem si říkala jako minulý rok, že budu bydlet do Vánoc snad. Jenže i developer se vlastně zpozdil s dokončením té stavby, protože tohle je úplně jako nový developerský projekt samozřejmě, takže přeci jenom ta stavba chvíličku trvala. Takže hold prostě, ono to tak vždycky bývá, že se předpokládá s nějakým termínem, který je trošku víc optimistický, a ono to lehce pak o pár měsíců bude jako opožděný, no ale nedá se nic dělat. Hlavní je, že tady už konečně mám předaný klíče a že už se začíná vybavovat, tak snad už to teďkonc bude trošku víc odsýpat. Tak jo, tak se mějte moc krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!